Dneska má narozeniny náš kámoš Rena 44 a tohle mu napsala jeho obdivovatelka. Mám tě ráda Zuzka 1, 2, 3, no. Dobře, a teď dělá náš oslavenec. Buď. Kom, rychle, zabij ho. Jo, vítěz! Až tohle zjistím mama, tak mě zabije. Nebo ty sakra, ti Češi prohrávají v hokeji s 2-0, ty vogo, tohle to musí dát, prohrávaj, nebo jí dorty. A jo, dám si pustit ohňostroj. Tak. Vlez tam a pusť ohňostroj. Teď. No, pořád. A co čekáš? Dobře. Ty jsou takhle krásné. A má narozeniny 26.5.2013, je teď ten rok. A to bude asi všechno. Tak nazdar a hodně štěstí, Renek. Hodně zdraví. No, ať máš ve škole samé jedničky. Čau.